Nevím, kde začít. Upřímně, opravdu nevím, kde začít s tímto filmem. Spider-Man 3 je bordel, ale je to fascinující bordel, který mám opravdu, ale opravdu rád. Víte, jako kluk jsem sledoval Spider-Mana 1 a 2 a neměl jsem ho nahraný na VHSce a neměl jsem ho ani na DVD. Prostě jsem musel čekat, až ten film dají v televizi. A když se tak stalo, byly to pro mě Vánoce. Oba dva ty filmy jsem strašně miloval. Potom jsem jednou viděl reklamy na Spider-Mana 3, že půjde do kin a chtěl jsem strašně moc jít. Ale do kina mě na to nikdo nikdy nevzal. A tak jsem Spider-Mana 3 viděl poprvé snad až někdy v roce 2010 nebo 2011, takže jsem ho neviděl ani tolikrát jako první dva filmy, ani k němu nemám takovou nostalgii. Když jsem poprvé viděl Spider-Mana 3, byl jsem zklamaný. Byl jsem extrémně zklamaný, proč to není tak úžasný jako první a druhý díl, a dokonce jsem byl trochu i naštvaný. Ale jak šel čas, tak jsem ten film začal víc a víc oceňovat. Pojďme si tedy říct, jestli je Spider-Man 3 opravdu tak špatný, jak všichni říkají. Ano, Spider-Man 3 je tak trochu špatný film. Je tu dost prvků, které nefungují tak dobře. Pojďme tedy tentokrát začít z negativy, které jsem si u předchozích filmů nechával na konec, protože jich je tu o něco víc a hlavně, ať se potom můžeme věnovat hlavně pozitivům tohoto filmu bez nějakého přerušování. Hned od začátku filmu je jasný, že se tu toho děje prostě hodně. Ve skutečnosti až moc. Sotva film začne, máme tu linku Petera a Mary Jane, Petera a Harryho, a potom se nám představí Flint Marko, a potom se nám stanoví Venom, a chvíli na to se objeví Gwen Stacy, a chvíli na to Eddie Brock. To je příliš mnoho postav a linek, na který se film musí soustředit. Občas se pak stane při koukání na film, že se objeví moment třeba s Venomem, a já úplně zapomněl, že v tom filmu vlastně taky je. Často to působí, že se film musí zbavit jednoho záporáka, abychom se na chvíli soustředili na dalšího, a potom musíme toho druhého na chvíli uklidit, aby jsme se zase soustředili na prvního, a potom zase na třetího. Abych byl fair, aspoň všichni tyto záporáci se vrátí na finále společně a líp to do sebe zapadá, než třeba konec Amazing Spider-Mana 2, kdy po poražení jednoho záporáka přišel boj s dalším a nebyly tam vůbec nějaké společné témy a nic. Některé CGI během některé akce nepůsobí třeba ani tak dobře jako u předchozích filmů, což je dost překvapivý, protože je to o 3 roky mladší film, zvlášť třeba tahle honička přes město s Peterem a Harrym, obzvláště tahle ta sekvence v uličce. A celkově akce v tomto filmu není ani tak dobře vystavená jako u těch předchozích filmů. Ano, je tu pár několik fajn momentů, kdy se Peter snaží nestratit prstýnek, který dostal od tety May, a takový prsten se nedá nahradit. Nebo je tu záchrana Gwen Stacy, kterou mimochodem hraje Bryce Dallas Howard, která hraje i v Jurských světech a režírovala 2 epizody Mandaloriana. Ale celkově ta akce není tak dobrá a nemá tolik momentů, kdy se děje něco víc na pozadí a kdy je třeba někoho nebo něco zachránit. Je to prostě jen bojování, plus je tu hodně akce během volného pádu, možná až zbytečně moc. Některé problémy ve vztahu Mary Jane a Petera jsou tak trochu absurdně udělané, protože obě postavy se místy chovají zvláštně. Bohatě by stačilo, aby Mary Jane řekla Peterovi o jeho problémech a on by to určitě víc pochopil, než když si to nechává pro sebe. Potom je tu pár menších problémů, jako místy hodně špatný a divný hraní Jamese Franka. Je super. Potom je tu třeba ta scéna, kdy Bernard řekne Harrymu o jeho otcově smrti až teď na konci 3. filmu. Kdyby to řekl dřív, mohl tím předejít spoustě zbytečného utrpení. Fakt díky, Bernarde. Taky ten nápad, že Petrova patka znázorňuje to, že je teďka zlej a manipulovaný Venomem. A manipulovaný Venomem je docela cringe a vypadá to hodně vtipně. A pak jsou tu tyto scény. Na druhou stranu musíte respektovat aspoň to taneční číslo Tobyho Maguirea. No, nakonec tu máme zase použitou Mary Jane v nesnázích, což je u 3. filmu trochu moc. Navíc, proč Eddie unesl MJ? Naposledy, když viděl Petera, tak ten čel na rande s Gwen Stacy. Nebylo by tedy zajímavější, kdyby ji použil nakonec? Aspoň nějaká změna?
Chudák Gwen by se do té situace dostala jenom proto, že ji Peter chtěl využít, aby žárlila MJ, to by bylo trošku zajímavější pro mě. No aspoň vše v jejich vztahu nevyřeší to, že Peter na konci zachrání MJ. Navíc u finálního souboje jsou lidi v okolí, kteří to sledují a skandují. A věřte mi, není to dobrý nápad lidi. Nebuďte retardi a utečte, nebuďte jako ti New Yorkčani z Amazing Spider-Man 2. Spoustu těchto problémů bych dokázal jako divák přejít, ale největší problém dle mě je to, kolik linek se tu opravdu odehrává. Navíc oba předchozí filmy měly jednoho záporáka a tento má skrze film ne jednoho, ne dva, ale rovnou tři. Podobný problém jako měl i jiný Spider-Man film, Amazing Spider-Man 2, který se soustředil hlavně na budování Spider-Man univerza a ne na vyprávění příběhu. A víte, co mají ještě tyto dva filmy společného? Studio a producenta Aviho Arada. Tento člověk je producent, který mu jde hlavně o prodej hraček a zisky a vyhovění fanouškům. Po prvních dvou filmech chtěli tisíce fanoušků Venoma jako záporáka ve Spider-Manovi 3. Posílali studiu a Samu Raimu mu dopisy a vyžadovali to od něj. Ale Venom původně v tom filmu vůbec neměl být. Film se měl zaměřovat hlavně na Petera, MJ a Harryho jako předchozí filmy a hlavním záporákem měl být čistě jenom Sandman. Sam Raimi, bůh, který udělal jedny z nejlepších superhrdinských filmů a muž, který miluje Spidermana, byl donucen na poslední chvíli do filmu zakomponovat Venoma, o kterém ani tak moc nevěděl z komiksů, takže té postavě ani tak dobře nerozuměl. Navíc, když se začalo natáčet, tak Sam Raimi neměl ani hotovou vizi a scénář se zakomponovaným Venomem, neměl ani dokončený scénář. A přesto všechno se tomu filmu daří udržet si hlavní myšlenku a hlavní tému filmu. A i přesto, že studio tak moc zakročilo do natáčení tohoto filmu, Sam Raimi udělal maximum proto, aby byl ten film nejlepší verzí, jakou mohl být. A podle mě uspěl, protože i když tento film není tak skvělý jako předchozí dva, pořád je to dle mě dobrý film. Spousta pozitiv, které měly první dva filmy, spadají i na toto pokračování. Zajímavé prostředí a nápady během soubojových scén, i dost fajn choreografie, speciálně CGI okolo Sandmana je extrémně úctyhodné. Animátoři museli dělat několik měsíců simulační testy písku a potom jim trvalo něco okolo 2 let, než se jim podařilo vytvořit a mít technologii, která by to zvládla udělat. Je tu hromada skvělých postav a taky dost povedený scénář, když vezmeme v potaz, jak moc studio zasáhlo do tvorby tohoto filmu. Taky Raimiho režie a jeho vizuální vyprávění je tu všudy přítomný. Film nám během prvních pár minut krásně a čistě vizuálně stanoví vztahy mezi Peterem, MJ a Harrym. Potom taky stanoví hlavní hrozby a záporáky filmu a co jsou zač. Spider-Man 3 má taky asi moje nejoblíbenější cameo Stana Leeho. Víte, podle mě i jediný člověk může znamenat mnoho. Velká část tohoto filmu, jako u těch předchozích, je o vnímání veřejnosti. Poprvé ze všech filmů veřejnost přijala Spidermana a vidí ho jako někoho speciálního, jako hrdinu. I přesto, že je Peter obyčejný kluk z Queensu, který na to není zvyklý a pořád nemůže uvěřit, že ho tak lidi vnímají. Flint Marko je zase vnímaný veřejností jako zrůda, ale přitom je to jen muž, co chce zachránit svoji dcerku. Mary Jane zase chce být vnímaná jako hvězda a chce, aby jí svět spatřil, aby si ji všiml. Ale nakonec je vyměněna na Broadway a jak se vymění její jméno v divadle, tak se z ní stane jen další kráčející člověk New Yorkem. A o další ze speciálních věcí, co jí zbývaly, jí Peter připravil před jejíma očima. Když jsme u veřejného mínění, tak J. Jonah Jameson je v tomto filmu trošku zbytečnější postavou, protože New York už Spidermana přijal jako hrdinu a jeho snahy nikam nevedly, ale i tak tady je Daily Bugle organicky zakomponován do děje, hlavně skrze Eddieho Brocka, který chce taky pošpinit Spideyho veřejné mínění po tom, co mu rozbije foťák. A jsem rád, že Daily Bugle se objevil i ve třetím díle, protože by bylo zvláštní, kdyby to nebyl. Když už jsme u Eddieho Brocka, aka Venoma, velká kritika na tento film, hlavně od fanoušků Spidermana, byla na to, že Eddieho hraje Topher Grace, který je takový hubenior a není to takový nařáchlý monstrum jako ten Eddie z komiksů se Spidermanem. Protože to není komiksově přesný, tak je to špatný, my to chceme jako v komiksech. Ale napadlo vás, že tato změna má svoje opodstatnění? Eddie Brock funguje jako taková zlá verze Petera Parkera. Zamyslete se nad tím, je to hubenior,
fotí fotky pro Daily Bugle, ale je to taky kretén a je velice egocentrická postava. A aby se dostal na vrchol, musí podvádět, což je nakonec důvod jeho pádu a je to něco, co by Peter Parker nikdy neudělal. Mimo veřejné vnímání je film i o tom, že každý má svoji temnou stránku, ale na druhé straně i dobrou. Vidíme Harryho dobrou stránku, kterou můžeme vidět díky tomu, že má ztrátu paměti, a potom můžeme vidět špatnou stránku Harryho, když zase paměť získá. Stejně tak to můžeme vidět i u Petera Parkera, který má dobrou stránku a později ukazuje i svou horší stránku, která je sice podpořená Venomem, ale i tak tam horší stránka je. Taky máme dobrou a špatnou stránku Eddieho Brocka. Když je sám sebou, tak je to jeho dobrá verze a když je Venomem, tak je to jeho zlá verze. Mě baví být zlej. Jsem přitom šťastný. Film nám ukazuje, že když podlehneme své špatné stránce, tak je to strašně příjemný pocit a dobrý pocit. Ale je to celé jenom krátkodobý pocit a dlouhodobého štěstí tím nedosáhnete. A tohle co všechno jenom podporuje hlavní téma tohoto filmu. A hlavní téma filmu je pomsta proti odpuštění. Téměř všechny postavy chcou vykonat pomstu mezi sebou. Peter se chce pomstit Flintu Markovi za zabití strýčka Bena, Harry se chce pomstit Peterovi za zabití jeho táty, Eddie se chce pomstit Peterovi za to, že ho o vše připravil a zesměšnil, a Sandman se chce pomstit Spider-Manovi za to, že ho nenechá zachránit svou dcerku. Každá z těchto postav má ale na výběr, jak dříve naznačila teta May. Ben pro nás znamenal celý svět, ale určitě by nechtěl ani na vteřinu, abychom žili s pomstou v srdci. Pomsta je jako jed, který nás otráví a v jednom bodě se chce Peter pomstit Mary Jane za to, že ho opustila. Ze začátku je to dobrý pocit, ale nakonec to dovede Petra tak daleko, že poskvrní její vztah na pořád. Petře, přestaň! Potom si Peter uvědomí, že se choval opravdu hrozně. Potřebuje se očistit a pročistit si hlavu. Nakonec sedí izolován od všech u sebe doma v pravém rohu pokoje a sedí na druhé straně od lidí, které jsou mu nejblíž a kterým ublížil. K Mary Jane se choval hrozně a nakonec jí praštil. Neposlouchal varování tety May o pomstě a nakonec zklamal svého nejlepšího přítele Harryho. Potom ale někdo zaklepe a je to teta May. Peter jí řekne, že už si nechce vzít Mary Jane, protože má pocit, že si to nezaslouží, jelikož ji nedokáže upřednostňovat před sebou. Teta May ale potom řekne Peterovi, že musí udělat tu nejsložitější věc. Měl bys začít tím nejtěžším ze všeho. Odpustit sám sobě. Jak jsem říkal, film je o pomstě a odpuštění. Nejenže každá postava chce pomstu, ale taky se musí každá postava naučit odpustit, aby se mohla stát nejlepší verzí sebe samého. Chvíli to ale vypadá, že je každý naprosto pohlcen pomstou. V jedné ze scén Venom a Sandman akceptují svoji touhu po pomstě a spojí se, aby zabili Spidermana. Potom tedy Venom unese Mary Jane, my můžeme vidět montáž, jak Venom fyzické stvárnění Petrova hněvu, frustrace a zla drží MJ jako rukojmí a terorizuje New York. Navíc po tom, co Peter vykonal pomstu na Sandmanovi, tak ten se vrátil a k tomu všemu mnohem mocnější než kdykoliv předtím. Nic z toho se nemuselo stát, kdyby Peter neprahnul tak moc po pomstě a dokázal by jim odpustit. Teď musí Peter Parker odpustit sám sobě, aby mohl zachránit MJ. Aspoň, že celé toto finále působí díky více záporákům jako výzva, které Spidey ještě nečelil, jako vyvrcholení to největší z největších a jako výzva, kterou sám nezvládne. Finále podtrhává to, co se stane těm, kteří dokážou odpustit a těm, kteří to nedokážou. Harry Osborn nechce už druhý film nic jiného než pomstu na Spider-Manovi, ale je schopen mu odpustit a na konci zemře ušlechtilou smrtí jako jeho přítel, místo toho, aby zůstal doma jako zbabělec. Na druhé straně to máme Eddieho, který se nechá pohltit negativními emocemi a chutí po pomstě a rozhodne se, že není schopný odpustit. Toto pohlcení nenávistí ho nakonec dovede k porážce a ke strašlivé smrti. Sandman tohle celý vidí zpovzdálí a pomalu uvolňuje svůj pěst. Téměř jakoby přijal svoji porážku, ale teď musí čelit osobě, které ublížil, osobě, které zabil strýčka. Marko řekne Peterovi o tom, že nikdy nechtěl páchat násilí a nechtěl způsobit tolik bolesti. Byl prostě jen zahnán do kouta a snažil se pomoci své dceři. Potom máme flashback na noc, kdy zemřel strýček Ben.
Potom opět vidíme Flinta Marka v absolutním close-upu, abychom viděli na maximum herecký výkon, téměř jako by nám divákům Marko vylíval své srdce. Celá scéna je perfektně vystavená a doprovázená úžasnou hudbou. Potom se vrátíme k flashbacku, kdy nakonec přiběhne Markův parťák, který ho vyplaší a on omylem vystřelí a strýček Ben padne s jednou slzou k zemi. Nežádám, abys mi odpustil. Chci jen, abys to pochopil. Tohle znamená, že Flint Marko už odpustil sám sobě a nepotřebuje, aby mu odpustil Peter, protože ta negativita a tíha z něj opadla. Může se posunout dál, ale rozhodl se říct pravdu Peterovi, protože má pocit, že si ji zaslouží vědět. Tu nejtěžší část už má totiž za sebou. Peter potom plně akceptuje zlé věci, které udělal. Taky jsem udělal hrozný věci. Pořád ale má určité zlé myšlenky vůči Flintu Markovi a tak musí říct jednu z nejtěžších vět, co lidská bytost může upřímně říct. Odpouštím ti. A my víme, že Peter neodpouští Flintovi kvůli němu, aby se cítil líp, ale kvůli sobě, protože nechce být dál tížený negativními emocemi a pomstou, který v něm jen vyvolávají pocit, že chce Flintovi ublížit a pohlcuje ho negativními myšlenkami a emocemi. Nakonec se Flint Marko rozpustí a odletí do západu slunce. Jediný, co zbývá nakonec, je dojít za Mary Jane a Harrym. Harry Osborn odpustil Peterovi a tak dostal hrdinskou smrt. A nakonec po dvou dílech, kdy jsme viděli tyto přátelé rozhádaný, akceptuje Petra jako svého přítele. Jseš můj přítel. Spider-Man 3 je celý o pomstě a odpuštění a o tom odpustit někomu a posunout se dál, anebo lpět na pomstě a nechat se ní pohltit a zabránit tak vlastnímu růstu. A to je důvod, proč Spider-Mana 3 pořád obdivuju i přes všechny jeho chyby. Navíc se mi líbí, že ten film nemá vyloženě šťastný konec, ale takový trpký, kdy ne všechno úplně uzavře. Ale přesto je tu vše, co potřebujeme vědět. Spousta lidí si i stěžovala, že film mohl skončit třikrát. Že tu máme konec u Harryho smrti, konec na pohřbu a konec v kavárně. Ale první zmíněný konec jenom je rozřešení hlavního konfliktu, to není žádný konec filmu. Konec tohoto filmu je ale naprosto perfektní podle mě a slouží perfektně i jako takový neplánovaný konec celé trilogie. A to z jednoho prostého důvodu. Víš, co bych chtěla? Přála bych si až do konce života zpívat na jevišti. A ty bys byl v první řadě. Budu tam. Miluješ mě? Miluju. Úplně neskutečně. A od jak živa. Spider-Man trilogie od Sama Raimiho je jedna z nejličtějších trilogií, která má srdce a témy, které dokážou rezonovat s každým z nás. A to jsou důvody, proč o těchto filmech lidi tak často mluví a proč je to asi nejdiskutovatelnější superhrdinská trilogie i po těch letech. Hned po Temným rytíři. A i když Spider-Man 3 dělá spoustu věcí špatně, tak jich dělá ale ještě víc dobře. A ty, co dělá dobře, dělá opravdu, opravdu dobře. A proto se k němu i tak rád vracím a proto spousta věcí z tohoto filmu se mnou zůstala i po tom, co jsem ten film viděl. Díky moc lidi za sledování a neskutečně jsem si užil dělání těchto videí o celé Raimiho trilogii. Je to něco, co jsem chtěl udělat už od doby, co jsem si založil kanál, jenom jsem chtěl počkat na tu správnou chvíli. Byla to velká emocionální cesta pro mě a rád jsem se k těm filmům vrátil. A jsem strašně rád, že jste si ty videa užili stejně jako já a strašně si cením vaší podpory a vašich úžasných komentářů, kteří jste mi psali pod poslední videa. Nakonec jenom děkuju mým úžasným patronům. Čus.